Zdravíčko, já vás vítám u dnešního videa a v tomhle videu si řekneme všechno o působení Tadeáše na sociálních sítích, hlavně teda na YouTube. Zdravíčko, tady ještě editovací Emička. Chtěla bych ještě dopředu zmínit, že předtím, než se Tadeáš začal plně věnovat YouTube, tak měl vlastní slam stránku, jednu z nejznámějších tady v České republice. Dosáhl na ní přes 30 000 sledujících, pořádal různé slam srazy a ty si taky prodával. První video, které nám všem je přístupné, Tadeáš nahrál v roce 2019, kdy mu bylo teda 14 let. V tom samém věku 22.2.2020 dosáhl 2000 odběratel. Potom teda, když mu bylo 15, což je rok 2020 až 2021, Tadeáš dosáhl 10 a poté i 20 000 odběratel a začal pracovat na svojí kolekci, na svojí značce, která se jmenuje Tadeáš.co. První kolekci Tadeáš launchnul asi měsíc po svých narozeninách a to teda v 16 letech a byla to Cowprint kolekce. Ta kolekce teda obsahovala mikiny, kloboučky a kryty. V 16 letech 31.8.2021 taky dosáhl 50 000 odběratel a 8.11.2021 vydal svoji druhou kolekci, která je Iced Coffee, Black Coffee a Cold Brew. Ta teda obsahovala mikiny, tepláky a plátěnky. Teďka se dostáváme k věku, kdy mu bylo 17 let a to teda 1.6.2022 vydal svoji první limitku, kterou bylo tričko, kde on jako malý, určitě to tričko znáte, tady je někde fotka a ta byla hodně populární. V tomhle věku taky dosáhl 90 a 100 000 odběratel. 100 000 odběratel teda dosáhl 27.8.2022. Ani ne 2 měsíce na to, 19.10.2022 vydal svoji třetí kolekci, tu světle modrou, která obsahovala trička a mikiny a ještě kryty a plátěnky. Tahle kolekce byla také velmi úspěšná. Potom 22.5.2023 dosáhl zhruba 150 000 odběratel. Měsíc na to 16.6. vydal svoje kelímky, které moc dobře všichni známe. A o zhruba půl roku později, 24.11.2023, vydal svoji čtvrtou a tu, myslím, že nejslavnější a nejpopulárnější kolekci You Can. V roce 2023 taky dosáhl 200 000 odběratel. V 18 letech vydal taky svoji další limitku, to tedy 1.3.2024, která se týká dinosaurů, nebo jsou tam taky jeho slavné hlášky z videí. Tady potom je váš oblíbenec Dinokult, potom tohle je Slunce Appreciation. Tohle se mi strašně líbí, jsem to strašně pyšnej. Tady máme to hodnocení. Všechny ty moje postavičky a je to zase to stejný tmavě šedý tričko a mikina. Teďka pojďme na tu padající liánu. Zase se mi to strašně líbí. Potom tady máme tu svíčku, která voní strašně nahlas. A 15.4.2024 dosáhl 250 000 odběratel. Aktuálně je Tadeášovi 19 let a má 291 000 odběratelů na YouTube a taky chystá svoji novou kolekci, kterou můžete vidět tady, tohle jsou teda sneak peeky, ale už brzo ji představí na svém YouTube kanále a moc se na ní těším. Určitě bude fire jak všechny ostatní kolekce. Takže tohle bude všechno o Tadeášovi, myslím si, že za těch pár let toho stihl fakt moc a uvidíme, co nám přinese v budoucnu. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr, protože se blížíme k 2000 odběratel a já budu za to strašně moc ráda, jako byl Tadeáš tehdy. A uvidíme se u dalšího videa, zatím pa.